Dobrý den, pane Žoužili. Rádi bychom se vás zeptali na vaši novou hru, kterou dneska uvedete, jak jste se k tomu dostal a co si o tom myslíte vůbec. Myslíte, že to bude úspěch? No podívejte se, já nebudu chodit kolem horké kaše, nebudu tady mluvit s někým, kdo nemá ani licenci na to, aby slušně zaklepal a podal mi cigaretu, že já prostě jsem už natolik známý a natolik vlastně produktivní, že potřebuju nějaké zázemí. Co se týče nového filmu, to vám teda zodpovím, tu otázku. My jsme tady z Marč probírali, že jste úskalí filmové tvorby. Je to opravdu na dlouhé lokte. Můžu vás přerušit, chtěl bych se zeptat, má vaše milenka Marč jako velký vliv na to, jestli se rozhodnete roli přijmout nebo ne? No jistě, ona to vždycky... Manželka. Už manželka, tak dobré, gratuluju. No to jsi mě překvapila, miláčku, to jsem ani nevěděl já sám. No. Tak k tomu filmu, bude to z prostředí Želva Ninja. Jako v tom možná, filmu hrajete? No jistě, hraju tam Třísku. Možná prozrazuju moc, ale myslím si, že budete spokojeni. Můžu se zeptat, jak jste se na tuhle roli připravoval, co se týče hereckého projevu? Tak samozřejmě mám doma sbíru činek z Číny, takže nějaké to posilování bylo, plus samozřejmě tyčky. Ale opravdu je to řehole a nemyslím si, že by druhý byl schopen.